Přestože široká veřejnost zná Hynka Čermáka spíše jako herce, vernisáž jeho výstavy U přerodu se 2. zářijový podvečer těšila více než hojné návštěvnosti. Výstavu fotografií ženských aktů, kterou můžete navštívit v místní synagoze, zorganizovalo Městské muzeum a Galerie Břeclav. Pane řediteli, jak byste zhodnotil výstavu, jak se vám líbí? Tak mně se líbila, doufám, že se podařila, nebo myslím, že se podařila. Jsme rádi, že jsme pana Čermáka dostali do Břeclavy, stejně jako jeho fotografie. Výstava je prodejní, fotografie si můžou návštěvníci zakoupit a výtěžek jde na charitativní účely. Koupí fotografie konkrétně podpoříte organizaci Belis, se kterou Hynek Čermák dlouhodobě spolupracuje. To je organizace, která se stará o holky mladý, který mají rakovinu prsu. No a mně kdysi přišlo dobrý, první výstava byla pod heslem Prso za prso, tak když jsem prodal nějaký obraz, tak jsem tak ty peníze dával holkám po operaci, aby byly pro ně bylo možné se třeba nějak jako zotavit některý kvůli implantátům a tak, takže chodí to stále holkám. Výstavu uspořádalo Městské muzeum a Galerie Břeclav. Samotný program vernisáže pak obohatilo vystoupení kapely Late Bloomers. Já jsem si přála výstavu pana Čermáka v Břeclavi uspořádat, ale protože se mi nepodařilo najít kontakt přímo na něj, tak jsem oslovila Dejvické divadlo. Z Dejvického divadla přišla okamžitá odpověď a pak se mě ozval vlastně sám pan Čermák, který mě poslal kontakty na tým svých lidí, se kterými jsme výstavu už dále domlouvali. Výstava se měla uskutečnit vlastně už v loňském roce, ale vzhledem k situaci s pandemií COVID jsme ji museli přesunout, ale jsme moc rádi, že se ji podařilo vlastně teď zrealizovat tady v synagoze. U přerodu, tak to byl jako nápad pana Čermáka, kdy vlastně jako měl vnitřní pocit, že končí jedna etapa fotografické tvorby. A vlastně v průběhu posledních 2 let začal fotit ne jináč, ale prostě s jiným pohledem, s jiným záběrem, ani ne tak objektivu, ale prostě hloubky. Takže vlastně u přerodu, to je přerod pro něj vlastně, jako, jo. Téma zůstává stejné, pořád je to ženský akt. Moje máma s tátou se seznámili na výtvarné škole na Hlerově náměstí a táta i máma často malovali akty, takže to ve mně nějak prostě zůstalo. No. A potom je to nějaká asi ta chlapská touha po ženě, kterou jsem prostě pustil ven skrz ty fotky. Je to dobrý, získal jsem těm ženám ještě jiný vztah, než jsem mýval, že se mi začal víc chápat. Disciplína ženského aktu není vůbec jednoduchá. Jak k ní tedy Hynek Čermák přistupuje? Pro ně je žena bohyně, je to krása, je to prostě zrození, něha, ovšem taky jako zloba, že jo, orgiastická určitá vášeň, prostě žena je velké tajemství. Ta důvěra je vlastně to nejzásadnější, co jako tvůrce nesmíte zklamat, nejen v komunikaci s tou modelkou, ale vlastně i v tom výsledku, takže v závěru ty fotografie vybíráme spolu. Většinou ta žena má k tomu poznatky, které mě by nenapadly. Mám rád, když se ta fotka líbí i té modelce. Výstavu je možné navštívit do 14. listopadu, a to vždy od úterý do neděle mezi 10. a 17. hodinou.